průběhu večera jsme si všimli několika zajímavých souvislostí. Když od dnešního data odečteme datum včerejší, vyjde nám číslo 1, jako je jeden jediný rok 2010, kterému se dnes věnujeme. Když spočítáme všechny lidi v sále, odečteme od toho obsluhu v baru, šatnářky a hosty v modrém, vyjde nám číslo 365, jako je dní v roce. Když jsme spočítali, kolik má palác Lucerna dveří a odečetli od toho počet kavárenských stolků v paláci Světozor, vyšlo nám číslo 52, jako je týdnů v roce. Když spočítáme, kolika lidem se naše moderování dneska opravdu líbí a odečteme od toho číslo 12, jako je měsíců v roce, vyjde nám číslo 7, jako je dnů v týdnu. Když jsme spočítali, kolik bylo letos nominovaných režisérů, vyšlo nám číslo 5, jako je jaro, léto, podzim, zima a takovýto hnusný období na přelomu února a března. Když spočítáme, kolik moderátorů vás provází letošním nominačním večerem, vyjde nám číslo 2, jako je dobro a zlo, nebo kádár a klos. Teď už je jasné, že nic není náhoda, že vše je domluvené a poctivě naskoušené. Ano, důležité je jen dobře se kolem sebe dívat a uvědomovat si souvislosti. A hned je jasné, že naše kroky někdo řídí, ať už v Boha věříte, anebo ne. Stejně jako nad herci a vůbec celým filmem bdí režisér. A rozpočet, Jakube. Rozpočet, to je ďábel. Pustíme si video. V kategorii nejlepší režie jsou nominováni tito filmoví režiséři. Jan Svirák, režisér dobrodružného snímku Kuky se vrací. Zapot nespíš! Robert Sedláček, režisér komediálního dramatu Největší z Čechů. Já to asi zase zapnu. Jsi to vypnu. Tak nebudu točit klidnou vodní hladinu a Karlův most? Toho tam mám 3 minuty. Ty vole, ten záběr, to je jediný důkaz, že pod tou hladinou byl tak dlouho, ne? Mají stopky. To stopujou. Ondřej Trojan, který natočil retrokomedii Občanský průkaz. Už to šustí, už to chrastí, z křoví lezou pederasti. Znásilnili za lesem tajemníka SSM. Co si mohla dělat? Co by nic. Schovám to. To bych nedělala. Najdou to u tebe a máš utrum. Radim Špaček. Pod jehož vedením vznikl thriller Pouta. Ty máš nějakou jinou? Ale strašně bych chtěl. A Jan Švankmajer, režisér psychoanalytické komedie Přežít svůj život. Pro nedostatek finančních prostředků jsme sáhli po nejjednodušší technice, a totiž technice papírkového filmu televizních večerníčků. Haťa, paťa, bébé, haťa, paťa, bébé.